Vítejte na Lago di Garda, Gardském jezeře v severní Itálii, kde alpský masiv Dolomit přechází do italské nížiny. Prozkoumáme městečka v severní části jezera, vydáme se na okolní plesa a navštívíme i Monte Baldo, nejvyšší horu regionu. Začínáme brzy ráno ve městě Riva del Garda, které se krčí pod skalou a které se pomalu probouzí. Riva del Garda je malebné město nacházející se na severním břehu Lago di Garda. Návštěvníky okouzluje svým šarmem, bohatou historií a nádhernými výhledy na jezero a okolní hory. Historie Rivy sahá až do starověku. Jako strategický přístav u Lago di Garda hrálo město důležitou roli v obchodu a obraně. Pod různými mocnostmi, včetně Benátské republiky a Habsburské monarchie, se Riva stala centrem obchodu a obchodním uzlem mezi severní Itálií a Evropou. Město je známé pro svůj historický střed s úzkými uličkami, elegantními budovami a přístavem. Během 19. století se stalo populárním letoviskem pro aristokracii a lákavým cílem pro turisty. Při procházce můžete objevovat historické památky, nejznámější z nich je hrad Riva, známý také jako Rocca, nacházející se v srdci města. Tento impozantní hrad si dodnes zachovává tradiční a elegantní ráz, je obehnán vodním příkopem a přístupný přes padací most. První zmínky o hradu pocházejí již z roku 1124 a od té doby hrál důležitou roli v historii Rivy. Z Riva del Gardy se přesuneme do městečka Torbole sul Garda. Autem projíždíme tunelem, pěší a cyklisté využívají stezku kolem vápencové skály Monte Brione, která odděluje tato dvě města a dává této části nezapomenutelný charakter. Torbole sul Garda bylo vždy upozaděno před slavnějším sousedem Riva del Gardou, jeho poloha však nahrává milovníkům vodních sportů. Během středověku a renesance Torbole rozkvétalo jako centrum obchody a kultury. Obchodníci a umělci sem přicházeli z celé Evropy, což ovlivnilo místní architekturu a životní styl. Dnes si Torbole sul Garda zachovává svůj historický ráz s malebnými uličkami a historickými budovami. Při procházce městem se můžete setkat s důkazy jeho dlouhé a bohaté historie. Zatímco Riva del Garda je plná penzionů, apartmánů a hotelů, v Torbole je převážná část pobřeží zabrána kempy. Ty nabízejí plné zázemí pro milovníky vodních sportů, kteří sem jezdí za windsurfingem, kitesurfingem, plachtěním a v posledních letech moderním foilsurfingem. Lago di Garda má ideální větrné podmínky. Téměř každý den se můžete spolehnout na stálé větry Peler a Ora. Peler je silný a chladný proud větru, který fouká ráno od severu k jihu. Ora je teplejší větrný proud, který začíná foukat z jihu k severu odpoledne a pokračuje až do večera. Oba větry vznikají díky teplotním rozdílům mezi horskými masivy na severním konci jezera a teplým vzduchem na jihu. A co je to vlastně ten foilsurfing? Je to vodní sport, který kombinuje prvky windsurfingu a hydrofoilu. Hydrofoil je speciální konstrukce umístěná na prkně pod vodou a generuje vztlak, který umožňuje surfaři dosáhnout vyšší rychlosti a klouzat nad vodní hladinou. V podstatě to funguje tak, že se surf při dostatečné rychlosti zvedne nad vodní hladinu, což zmenší odpor a umožní vznášení se. Teploty a větry na Lago di Garda dávají místnímu podnebí až středomorský charakter. Nesmíme však zapomenout i na okolní krajinu, která je plná větších i menších jezer a ples. Na sever od Gardy najdeme hned několik z nich. Lago di Cavedine v údolí Valle dei Laghi je obklopeno zelenými kopci a skalnatými útesy. Více severněji od Lago di Cavedine leží Lago di Molveno. Je známé svou křišťálově čistou vodou a je ideálním výchozím místem pro pěší turistiku a horskou cyklistiku. Malebné stezky a cesty vás provedou překrásnou přírodou a umožní vám objevovat uchvatné výhledy na jezera a Dolomity. Od těchto dvou větších jezer se posuneme zpátky na jih k malému, ale o to známějšímu jezírku Lago di Teno. Slavné je díky krásnému ostrůvku nedaleko břehu a průzračné azurové vodě, která vytváří krásný kontrast s okolní zelení.
Je to ideální místo pro odpočinek a relaxaci, ať už plavete v jeho osvěžujících vlnách nebo si užíváte sluneční paprsky na pláži. Asi druhým nejznámějším jezerem po Lago di Garda je Lago di Ledro, které leží západně od Gardy na řece Ponále a stejně jako okolní jezera nabízí i Ledro bohaté možnosti pro turistiku a outdoorové aktivity. Lago di Ledro má také historický význam. Ve 20. letech 20. století byla snížena hladina jezera kvůli výstavbě soustavy tlakových tunelů a potrubí, které díky rozdílným nadmořským výškám pohání hydroelektrárnu na okraji Lago di Garda. Díky snížení hladiny bylo objeveno 12 000 pilotů, na kterých stály pravěké stavby a které potvrdily osídlení regionu již od pravěku. Je to ukázka vyspělé civilizace, která si dávno v minulosti dokázala poradit s kolísající vodní hladinou. Dnes je možné navštívit Muzeum Ledrenského jezera Museo delle Palafite, které prezentuje tato historická naleziště. V hlavní budově můžeme obdivovat historické nálezy, původní kůly, piloty, obrovskou kánoi vyřezanou z kmene jedle před 3500 lety nebo dýku z doby bronzové, tedy z období 2200 až 800 let před naším letopočtem. Venku je potom ukázka původních domů na pilotech, které zdejší obyvatelé stavěli. Z nálezu je patrné, že se jednalo převážně o zemědělce, lovem se živili jen minimálně. Od jezer se nyní přesuneme do výšin. Začneme na břehu Gardy v městečku Malcesine. Odtud vede na masiv Monte Baldo do výšky 1760 metrů nad mořem lanovka s utáčejícími se kabinami. Horní stanice je výchozím bodem pro turistické a cykloturistické trasy, po kterých můžete obdivovat krásy okolních hor i Gardského jezera. Vydat se můžete i na nejvyšší vrchol masívu Monte Baldo, který se tyčí do výšky 2218 metrů nad mořem. Lago di Garda a okolní oblast Dolomit vytvářejí jedinečné a nezapomenutelné prostředí, které láká miliony návštěvníků z celého světa. Monte Baldo je známé pro svou bohatou floru a faunu. Je domovem mnoha vzácných druhů rostlin a živočichů, které se přizpůsobily horskému prostředí. Můžete tu narazit na horské orchideje a zvířata, jako jsou svišti, kamzíci nebo orly. Garda je největší jezero v Itálii a je obklopeno malebnými vesnicemi, majestátními horami a uchvatnou přírodou. Oblast Dolomit je světoznámá pro své uchvatné horské vrcholky, scenérie a outdoorové možnosti. Můžete se vydat na dobrodružství v této ohromující horské krajině, objevovat vzácné rostliny a živočichy a užívat si fascinující výhledy na jezero a okolní vrcholky hor. Malebná městečka, jako jsou Riva del Garda a Torbole sul Garda, nabízejí autentický pohled do minulosti a zároveň jsou plné života a atmosféry. Lago di Garda a okolní oblast Dolomit je harmonií přírody a kulturního dědictví. Tato kombinace přináší neuvěřitelné zážitky a možnosti pro aktivní dovolenou, odpočinek a objevování. Je to místo, které vám zanechá nevymazatelné vzpomínky a představuje opravdový poklad severní Itálie.